Dneska období byla hned po diagnóze. Protože máme doma 3 děti. No, je to záhul. Já vždycky říkám, že mám doma 4. Nejhorší bylo, když mě potom začaly odcházet ty nohy. Už člověk nemůže ani chodit, tak je to prostě takové a taková zrada, ber to za zradu, jo. Musím se s tím naučit, ne? Prostě bojovat. Asi organizace, která se snaží se skupovat pacienty s amyotrofickou laterární sklerózou. Když jsme začali pracovat v roce 2016, tak jsme zjistili, že vlastně není vůbec nic, kam by se ty lidi mohli obrátit, kam by mohli zavolat, kam by mohli přijet. A tak se snažíme být takový záchytný bod. Je super se setkat zde s vámi a slyšet vaše zkušenosti. To je fakt super, hlavně v tom, že člověk vidí prostě ty ostatní lidi, ví, že v tom není sám, můžeme si vyměnit zkušenosti, co komu vyhovuje, co kdo zkouší, neskouší. Je to prostě paráda se takhle sejít. Rekondiční pobyt je jedna z našich vlastně stěžejních aktivit. Snažíme se sezvat pacienty z celé České republiky. Je to teda hodně limitovaný, jezdí nás vždycky 10 rodin. Snažíme se jim vlastně zprostředkovat to setkání, to, že můžou vidět se navzájem, protože takových pacientů je v České republice asi 800, aby poznali nás, že se nemusí bát, že jsme tady pro ně a že jsou i jiný lidi, kteří tam jsou vlastně úplně stejně. Je nádherný vidět, že jsou všichni tak silní a mě to nakopává se s tím souhlad ještě lépe. A tím, že to vzájemně sdílíme, tak nás to všechny posouvá. Tady vidí člověk, že v tom není sám a moc nás to posílilo, povzbudilo. Pro mě je teda hrozně důležitý, že konečně někdo se o tyhle ty lidi zajímá. Tady tato ALSA teda dělá ohromné věci a obrovsky podporuje tyhle lidi, takže to je veliké díky, opravdu. Před rokem necelým, poprvé v životě jsem byl tady na té stezce a byl jsem úplně z toho vyšlutý. První, na koho jsem si vzpomněl, jste byli vy. A říkal jsem, tohle musíte vidět. Jako to počasí dobrodruží. Ale já jsem šťastný, že jste tady a že si to užijeme.